Ahoj děti, podíváme se na stranu 31 je nadepsána opakování převody jednotek jednotky času. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček. Jednotky času. U jednotek času, sekundy, minuty, hodiny, využíváme 60kovou soustavu, v níž 60 jednotek nižších. Tvoří jednotku vyšší. Dívám se tady na tu převodní tabulku jednotek času a tady si to vysvětlím. 60 sekund rovná se jedna minuta, 60 minut rovná se jedna hodina a obráceně jedna hodina rovná se 60 minut, jedna minuta rovná se 60 sekund a 60 x 60. 6 x 6 36 200 k tomu, 3600, 3600 sekund. Rovná se jedna hodina, jedna hodina rovná se 3600 sekund. Tudle tu tabulku si na chvíličku takhle schovám, podívám se na první cvičení, převeďte jednotky. No a v tuto chvíli si tu tabulku vydám takhle, aby mě pomohla při těch převodech. Tak jdeme převádět 10 hodin, hodiny rovná se minut. Takže těch v jedné hodině je 60 x 10 0. K tomu 600, 600 minut. Tak, teďka 180 minut rovná se hodin. Aha, takže 60 minut rovná se 1 hodina, takže já těch 180 musím rozdělit na několik částí po 60. Tak, zkrátíme 10 krát, bylo nám 18, děleno 6, rovná se 3. Takže to jsou 3 hodiny. 20 minut jsem tady na sekundy krát 60. To si napíši 20 krát 60, aha, 2 krát 6, 12, 1, 1200 sekund. 300 sekund jsem tady na minuty. Takže zase rozděluji na části po 60. Tak, můžu vykrátit a mám to takhle. 300 sekund rovná se 5 minut, bezvadný. Tak, ukázka za námi, jako vždy, C a D je na vás. Takže si přerušte video, vemte si kousek papíru, převeďte, úlohu C a úlohu D, no a za chvíli se sejdeme u řešení. Tak máte hotovo, tak se do toho pustíme. 10 hodin na sekundy. Aha, takže hodina má 1 hodina 3600, takže to vynásobím 10, přidám 0, 36 000 sekund. Hu. 3 hodiny, na, 3 hodiny na sekundy, takže pozor. 3 hodiny, 3 krát 3600, no tak to bych si mohl rozdělit. 3 krát 3000, to je 9000, rovná se 9000 a 3 krát 600, to je 1800. 16, 18, jo. A dohromady to máme 10800. 800. 10 800. 3600 sekund na minuty. Takže pozor. Že jo, to je jedna hodina. 3600 sekund děleno. 60. 0 pryč. 36. No. 60 minut, tak a dvě hodiny sekund, jedna hodina, dvě hodiny, šest tisíc, tisíc dvěstě, sedm tisíc dvěstě, sedm tisíc dvěstě, tak, já jsem to ještě před vámi vypočítal, vy jste si mohli ještě kontrolovat ten postup, dáme tabulku pryč a podíváme se na řešení, tak, máme, to správně. Takže převody jednotek času jsou trošku náročnější, protože tam nepočítáme v desítkové soustavě, ale v šedesátkové a všechno buď násobíme pomocí šedesátky nebo dělíme. Takže pozor na to, budeme to ještě procvičovat.